Čau čau, moje jméno je Dvojan a já tě zdravím u novýho videa. Právě teď je 5 ráno. Venku jsou minus 4 stupně a já jsem sotva včera večer vyměnil kola na autě na zimáky. Hejbl jsem si u toho trošku s žebrama, žádná sláva, ale i přesto jsem vyrazil na fingerboardový závody do Prahy, do obchodu Fifth, kde se koná první ročník těchto závodů. Vezmu vás tam sebou. Takže let's go, jedem na to. Fifth je v Praze, já jsem tady kousek za Brnem, takže student agency Bráško a valíme. Takže jo, pomale, ale jistě jsme se přiblížili do Brna. V Brně je výrazně větší teplo, o celý 3 stupně, takže dnešek doufám, že nebude v takovémhle mrazivým hávu a stylu. A věřím tomu, že dnešek bude krásný den, že vyleze slunko, že bude fajně a že si to tam mega užije. Jo, takže trošku jsem se bál, kde za parku tady v centru Brna. A víš co? Parku na prvním modrým fleku tady v Brně před Grand Hotelem. Tamhle za mnou je nádraží, takže úplně easy, krásná cesta. Tu si zbalit bagel, ledvinu, fingry a jedem. Takhle mrtvý brněnský nádraží jsem snad ještě v životě neviděl. A to jsem jezdím už asi 20 let. Ale v téhle nově zrekonstruované budově jsem ještě nikdy nebyl. Dal bych si kafe, ale myslím, že tady ještě teďka v 5 ráno nikdo není. Takže zatím není úplně jasný, z kterého nástupiště to jede, když tady jsem už přes půl hoďky. Každopádně vlaky tady lítají sem a tam, ale nádr. Je jinak prakticky úplně prázdnej, takže třeba chytám nějaký dobře počmrkaný vlak, to je to fajn. Ale jinak zatím čekám, vlak má odjíždět za 10 minut a furt tady není. Takže jo, už sedím v kupéčku, pokud to půjde dobře a nikomu se nebude chtít jezdit teďka ráno do Prahy, tak budeme kupéčko sám pro sebe, Bráškou kupéčkou, biznisy. Kampaňsky. Hele, je tady krásně teplo. Je tady bordel na zemi. Nestalo to zase o tolik víc než relax, takže myslím, že na pohodičku. Vezmu tablet, budu se s tou něco pracovat. Jak jsem mohl teďka vidět, tak jsem zadal nějaký tričky na brněnském nádraží. A pokud nikdo nepřistoupí, tak zadáme nějaký tričky a i tady v tomhle tom kupečku. Stoleček je ready přímo pro mě. Čus, nebo prostě pan Vítu? Asi čus si dám prostě. Čus, tak jenom mě už tady došlo, tak nám pak donesu ještě. A něco spolupnit, tak já si dám asi... Ten prostě není čím úplně nej. Ten je, když šum hrzí a saláka. Tak ten si dám. Něco k tomu ještě? Jo, ještě ten neblečný kula. OK, takže já už jsem na cestě, objednal jsem si nějakou chálku, stonek už taky valí na cestu. Kračujeme v téhle jízdě, já čekám na nějaký dobroty, pak vám ukážu, co jsem si tady dal a řeknu vám, kolik ta sranda stála. To je totiž velká výhoda biznesu, protože že lístek stojí sice o kilo víc. Tak jo, už mě to donesli. Krosan se šunkou a se sýrem. Jablečnej koláč. 10, 20, nic. A nic. Easy. Vypadá to, že zima už je tady. Jsme sotva hodinu od Brna a všude tady už je jenom sníh a sníh a sníh. Jo, a jak mě vlastně napadlo, že budu natáčet vlog? Já jsem vlastně vlogy chtěl točit vždycky, ale na to je potřeba prostor, nějaký čas a hlavně nějaká zajímavá aktivita, který v mým jako stereotyp lifeu úplně se nevyskytuje často. Takže zrovna teď, tím, že jdu na fingerboardový závody do Prahy, přes celý Česko v podstatě,
tak jsem si říkal, jo, to by mohl být docela zajímavý obsah. A myslím, že když jsem tam někam vyrazím, vezmu si mu kameru nebo telefon a něco natočím, tak by to mohlo být docela fajn. Takže já schválně zkusím cestou zpátky tady ten vlog sestříhat, aby to bylo aktuální. I když zrovna dneska, když natáčím tohleto video, vychází video, jak vybrat správně mikrofon, nebo jaký vybrat mikrofon na streamování, tak si myslím, že další video, který by mohlo být příští týden, bude právě tento vlog. Takže sledujte dál, sleduj mou cestu. Udělám určitě nějaký záběry na závodech a myslím, že to bude fajnové. OK, takže jsme tady, nebo spíš jsem tady. A jelikož to tady vůbec neznám, tak to bude docela challenge. Teďka mě čeká cesta do tančícího domu za Andarixem na kávičku, případně na snídaní. No, ale prvně se tam musím dostat. Takže teď jdu najít cestu ven. Je to tady obří na fest, pak musím jít na zastávku. Šaliny, hele kámo, tady nejezdí šaliny. Tady jezdí tramvaje a potom k tomu tančícímu domu. Takže zastávku jsem šaliny našel docela rychlo. Bylo to kousek pode mě, měl jsem strašně nebojově, jak se dostanu z nádraží. Ač tam miliarda východů mě přijde. Každopádně východ jsem našel hnedka na první. Hned jsem byl v těch vrchlických osadech, kam jsem potřeboval jít na zastávku šaliny. Takže to bylo takový docela dobrý. Myslím si, že tady je taky nasněžíno. Takže let's go and down. OK, tak to jsme tady. Takže já už jsem tady. Dorazil jsem snad k Andarixovi. Teďka ještě zjistit, jestli dělá nahoře na baru nebo dole. To hnedka vyšpekulujem. Budu mu zavolat a za chvíli se tam s ním vidíme. Klasika, u sochy se někdo fotí. Tradiční stoupnutí na tančící dům. Takže přesně jak to říkali kluci z Prahy. Takže já valím za tím Andarem. Takže už jsem tady. Už se tačí se doma je výstava KS Autka. Možná se tam bude podívat, jo? Ještě nevím, uvidíme, jak to stojí. Andarek se tady taky, objednal jsem si kafe. Jo, to je si kolega. Ne, to je normální video, víš kámo. Ale s Andarexem jsem se potkal, z tančícího domu pokračuju dál na Dělnickou do Fiftu, kde jsou fingrový závod. Jdem dál. Takže jo, přátelé, já jsem tady, je to asi 50 metrů za mnou a proti mě přichází the most legendary boy. Nazdár, kámo, ahoj. Jak se máš, jakou si měl cestu? Výbornou. Tak to je krásná práce, mě zajímalo, jestli ty sluchátko slyšel i tebe. OK, takže jsme před Fiftem, to je prodejna her. Každopádně jdem to zkouknout dovnitř, jdem se mrknout, jaký tam jsou parčíky. A vidím, že tady už je dobrá skvadra uvnitř, takže jdem to nahlídnout. Nazdar chlapci, ahoj. Čau, čau. Hele, fajnová. Nazdar kluci, čau. Ahoj. Krásná práce. Tak jako vůbec to nechápu, ale je tady strašný kotel lidí. Hmm?
jo, přátelé, závody jsou za náma, nedopadl jsem úplně nejlíp, skončil jsem hrubě pod čarou, za to tady Stonek, tým Brno, a ten skončil devátý, devátý místo, krásná práce. No a to je konec našeho výletu, ještě dáme dlouhou cestu vlakem, takže z vlaku se vám možná tak ještě jednou ozvu a to bude všechno. Do Brna přijedeme úplně v noci a that's all. Tak jo, tohle to bude ještě srandovní kousek cesty, protože reálně nevíme, odkud jedeme. Odkud nebo s kama? On to záleží. Tak jo, přátelé, jsme zpátky v Brně. Slovenská strela nás tu dovezla. Takže tohle je úplný konec našeho tripu. Tohle je úplný konec mýho tripu. A myslím říct, že to bylo opravdu super. Bylo to výživný dneska, bylo to strašně unavný. Jde do dobu padnu. Konec, příští den se stříhám, snad to aj vydám. Vzhledem tomu, že to je takový můj první vlog, tak snad to pustíte. Ty nelogičnosti toho jednotlivého videa, ještě se to přiučím. Každopádně mějte se krásně. Děkuji, že jste se koukli na tohleto video a dokud se uvidíme. Zase někdy příště, kámo, měj se. Čau.